Když už jste právě dorazili sem, doprostřed krvavého problému, rozkažte, ať vystaví těla na katafalk. A nechte mě promluvit k světu, který dosud neví, jak se vše přihodilo. Tehdy uslyšíte. O smilných, krvavých, zvrácených činech. Náhodných soudech o bezděčném zabití. O krve prolití, jež přivodila lest. A jak úklady nakonec minuli cíl a dopadly na hlavy strůjců. To vše vám. Pravdivě mohu popsat já. Pokud jde o mne, smutně přijímám své štěstí. Jak známo, v tomto království mám jistá práva. Příležitost mě zve, abych je uplatnil. O tom já také budu hovořit i ústy toho, jehož hlas přiláká další. Ať se to však provede rychle, aby snad následkem spiknutí a omylů se neudálo další neštěstí. Ať čtyři kapitáni odnesou Hamleta na katafalk jako vojáka. Vždyť kdyby došlo k jeho nastolení, jistě by dokázal, jaký je král. A na cestu ať hlasí mu k poctě vojenská hudba s rituálem války. Zvedněte mrtvá těla. Tato podívaná, ta patří na bojiště. Zde však je nevítaná. Ať vojsko pálí z děl!